Takže čau, já jsem Douda a já vás vítám u dalšího videa. Dneska jsme tady u hry Roblox, která na mém kanále, jak pokud tuším správně, ještě není. Dneska si zahrajeme, jak už možná poznáte, podle stromů, podle obchodu a všeho, Lumber Tycoon 2. Takže tady vlastně, pokud to neznáte, okácení dřeva, prosím nehejtujte mě za to, že nekopíruju auze, já jsem už to natáčel dřív, ale akorát se mi jaksi nepovedlo to nahrát. Takže první bychom si asi měli koupit sekirku. Jde tady vlastně o kácení dřeva teda a vydělávání se a takových věcí, třeba si můžeme koupit káru později, tuhle pilu, prostě plně luxus. A protože s pilou, tam to se vždycky se to opracuje a my za prodání dřeva dostaneme více peněz. Jdeme pokecat s Tomem, jasně chci to koupit. No, není zač. Já ti děkuju, Tome. Dík. Tam by měly být káry, pokud já vím. Jak se to rozbaluje? Ečkem, jasně. Pick up. Jak se to vyhazuje, jo? Ale? Drop. Já to chci aj umět dropnout, ty kráso. Protože vím, že to nějak jde, ale netuším jak. Co je jedno, na co možná přijdu. Tak jo, hned bychom mohli pokácet nějaký stromeček. No, nechce se nám makat, takže si rozřežu. Takže si otáhneme tohle. Nějaký Dido Gamer. Au, máme nejméně peněz. Bože, ne. Pak si třeba můžeme vzít i pozemek a takové věci. Aha. Tady cípci nechali nějaké dřevíčko. Tak proč toho nevyužít, ty kráso? A nešoupnout ho tam místo nich. Aspoň za to dostaneme prachy. A všichni budeme happy. Au! Teď mi to šlélo. Sakra, ne! Ne! Kam jdeš dřevo? Takhle hezky se dá třeba těžit dřevo, takhle, že jo, samozřejmě jsou i lepší sekery. Nejlepší, co se dá koupit, je Silver Exina, ale nejlepší je, myslím, že Ruky nebo Shark Exina, ale to splníte za pomocí jednoho questu, že dotáhnete týpku nějaké věci. Duším, že to byla žárovka. Pak asi, pak myslím, plechovka s červama. A ještě něco to bylo. A ještě potřebujete k tomu dynamit. Což znám, ať se k tomu dostanete, musíte najít, kde to vlastně vůbec je. Takže to je úplně úžasný. Tam je takový special poklop, tajný. U toho je nějaká značka. Díky té značce, ta značka to označuje, že jo, logicky, a vy otevřete poklop, vlezete tam, dáte jim to a jste úplně happy. Takže já bych si tady mohl někde potom vzít, jo, tady třeba si můžete koupit tu káru. Vidíte, tady týpek má už trošku baglou. Tady tenhle týpek něco štve. Cože? On si vydělává, vady, to je laglej. Sakra. A co není, když ten strom sekáte, tak tím víc peněz se z něho máte potom. To zní logicky, co? Proto budete mít víc, no. To na nás mám
tam spadlo, pojď stromačku, pojď. Pojď, ti říkám. A tam možná v dálce vidíte takové staveníčko, tak to je most. A na druhé straně se kupuje třeba ten dynamit, ta plechovka červu a podobně. Ten kvest za nejlepší sekeru vás vyjde přibližně na 7000. Ale ti, co to sledují odhozy, tak samozřejmě ví. Protože já se na to taky dívám upřímně, ale tak... Tačet to můžu snad. Teda doufám. Těžím dřevíčko. To není jak v Minecraftu. Párkrát do toho praštíte rukou. Tady musíte tvrdě makat sekerou. A trvá to díl pomalu. Zajímavé je, že ta nejlepší sekera, ta Shark Exina, budeme tomu tak říkat, protože to se tak v podstatě jmenuje. Je to proto taková předdívka, nebo myslím, že v betě se tomu také i říkalo normálně. Protože tam je žralok na tom. Takže já bych řekl, že si můžeme šlohnout tu lekáru. No to je vechle jako... Ale na to tady jsou životy, jo, na tohle tu jsou životy, chápu. Třeba na tohle, a nebo na lav. Tu si můžeme ukázat, au, příště jsem bagnul káru. Hej. Já jsem. To můžu v podstatě, se dá říct, majit nohu. My potřebujeme 2 koruny. To nejsou koruny, ale chápete mě. What? Wow. Kámo, jsem ti trošku bagnul káru. Ej, ale to znamená, že on si bude muset koupit novou. Chudák infektonátor. Bože, nechtěl bych. Kamu? Sorry. Ale ta kára by se hodila, ty krásu. Já si na ní asi našetřím. Co vy na to? Pak si koupíme pivo nebo cokoliv prostě. Protože ta kára, to je přece jenom trošku, to se trošku víc hodí, no. Než pilka. Protože to furt nebudete muset takhle lozit pěšky, to si to hezky převezete. Však vy víte, pokud tohle hru hrajete. A pokud ne, tak se to právě teď dozvíte. Ach, ta kára je hrozně drahá, ty krásu. Několik stromů to ještě bude. Hodně stromů, no. Ty krásu. Kacej. Proč to sem týpek nekácí? No ne, nekácí, on to... Zrovna už to někdo jiný pokácel, my jsme mu to asi čmajdli, protože si něco šel koupit nebo někam trošku odešel, ale my to musíme naporcovat teďko. Počkej. Já mu napíšu infektonátorovi.
se to zničilo. What? Proč se to zničilo, nezobrazilo? A ne, koupíme tu pilu. Bude se vydělávat rychleji. Podle mého skromného názoru. Anebo, že jsme si koupili lepší sepírku. 390. Koupíme si asi lepší sepírku. Jinak pokud jste zaslyšeli, byl to můj pes, jmenuje se taky takový padinko, co je? Co je? Ale kolik tady máme toho dřevíčka? Kdo tady bydlí, já si to půjčím, jo? Takhle vypadají ty pozemky jinak. A vidíte, třeba proto by se hodila pořádná kára, aby jsme to tu naložili a mohli bychom jít. Ale takhle my musíme prostě to odnášet pěšky po jednom. No, nemusíme vlastně po jednom, přímě. Úplně, no musíme, dobře. Nemůžeme to zase dotláčit. Zajímalo by mě, co prodávají v tom... Yes, it's the land store. Au, co to? Sedí to na to, jak hledá tu svoji káru. Teď jsem si uvědomil, že já jsem mu asi nenapsal car, ale vozidlo. Prostě infektonator I bug your vozidlo. What? Jej, to je malý stromeček ten. Oh, ale roste rychle, ty kráso. A ten ještě se bude rychle sekat, protože je tenkej. U ten se vybulil. Budeme hrát ve first person. Protože first person nemá chybu. Infektonátor je na mezině. Haha. Yes. Tak jo, jdem si koupit lepší sekirku. Tuhle nechci. Jak ji mám vyhodit? Hej to mám. Já chci vyhodit tuhle sekirku, jak? Hej, jo. Prčic, jsem to uměl 3-0. Sakra, sorry, mluvám se. Protože jsem moc chybíral, Baťoho, je to na stejné tlačítku. Cíle Xino, bereme. Dík. Jo, chci jít, dík. No je hrozně málo money. Sakra. Když jim, co táhneš, kámo? Co odtáhne. A prodá to, ne? O co, že to hodí tam? Ty kráso. Ne, co chci já? To chci já. Já nemůžu, sakra. Jemu se to neprodalo. Bože, to je idiot. Jdu se prodat. Nemůžu to. Strč to tam. To je magor. Pokácet nějaký ten růžový strom. On tam týpek táhne lávový dřevo. Tam myslím, že je sopka takhle. Jo, je tam sopka. Vidíte tam to červené dřevo? Tam je sopka. Jo, chtěli jsme hrát jenom ve first personu. Měl mu to čornu. Hoši. Vidíte to, co já? A to něco je lávový dřevo? Vidíte? Co znamená?
že já mu to nemůžu pokácet, protože on si to vzal a on to táhne, co? Že bychom mu to švahli. Kámo, doufám, že tohle dřevo není tvoje. Je u tvojeho pozemku, ale to seká už celkem rychle, ty krása. To nám možná nějakou dobu vystačí, tady tahle sekirka. Vá, kde seš? To je moje, jo, jinak dřevo. To je moje dřevo. Bože, já to dřevo chci zjít. Nemoc velký nebo co? Jo, asi jo, ty krása, já ho neunesu. Já ho fakt asi neunesu, já ho budu muset. Ty krásu. Já ho nechci porcovat. Tady fakt nebudu lozit furt. Jo, dobře, ne. Sakra. Sakra. To dřevo fakt neunesu. To seš tak slabý, kamo, to neutáhneš strom, jeden větší strom. Bože, kámo, bože, pojď, ber ho. To jsme se fakt hodně posunuli z toho místa, kde bylo, no. Jsme se fakt hodně posunuli. Ale jo, celkem dost, ty kraso. Ježiši. Já teďko nechci ještě porcovat, já ho chci naporcovat až v cíli. Normálně ho vem, prosím tě, a neštvi mě. A běž. No vidíš, už jsem si našel taktiku. Jupi. Teď je to v jiném stromě zaháčené, že jo? A není super. Vodka. Budeme to vždycky házet takhle před sebe. Dobrý nápad. Já uřežu ten sporek a bude klid. Nebo useknu. Protože tohle se fakt nedá. Krásno, takhle vysoko to vyhodíš, ale neuneseš to, jo. To mi povídej. Krásno, už tam budem. Pojď. No, riskrem to, odsekrem tohle, snad nám to nikdo nečmajzne. Teď už to jde, nebo ne? Nebo že bych se splet? No jde to, hezky to jde. Díze se na to. To je pohoda. On má lávový dřevo. Ah, jak to taky. To až budeme mít vozík a silverexinu. Protože i s tou silverexinou to jde tak hrozně blbě pokácet. No ne, nebyl teda nevozík. Kára stačí, že jo, ale... Takže 400. No to bychom za chvilku měli mít. No tak zkusíme to i s touhle exilou, nemusíme mít tu nejlepší na to. Že jo. Tady jdu odtáhnout.
Tak, super, jdu prostě vzalem. Tak jo, jsme back. Bereme sekýrku. A těžíme. On už vyřešil tu cedulku, jsem si všiml, co? Krása, to si moc neviděla, ona. Přihodíme tam nějaké, co najdeme pod tím, třeba nebo u toho vždycky. To není špatný nápad úplně. Wow, dík, kámo. Dík za přivezení, tak ne. Dobrou sekírku, tak proč toho nevyužít? No, úplně nejlepší není, ty krásu musím přiznat, ale není ani nejhorší. Takže sakra, mě se to baklo a zmizelo to. Bože, ne. Auč. Au. Dělej, zeber to. A šoupni to tam. Tři sekance a je to zatímco s tam tou by jsme to měli 10x sekni a ještě to není. Takový tenký, že jo. To tady tenhle strom bychom nepokaceli snad nikdy. Zalesta. Já si chtěl naskočit. To je moje dřevo. Vy to sem. Mě nikdo dřevo krást nebude, kamaráde. Mě nikdo dřevo krást nebude. Já neříkám, že to by mi ho chtěl ukrást, jako, ale vypadal se tak, ty krásu, kámo. Se o něho bojím. Nemám tolik many, jak ty, chápeš?
mohl darovat to level židlo. Nějak. Nějakým záhadným způsobem. No, máme ještě tam ten kus dřeva, co? Jak to tak vidím? Já tam zatím dojdu, protáhnu se hezky. Škoda, že se nedá sprintovat. Tak jo, jdeme. Nějaké ty 200 bychom tady z těch dvou stromů udělat mohli, ne? Pak ještě je takový strom. Aha, máme na auto. Mojím dnešním cílem je auto. Pak už to klidně můžeme ukončit. Protože stejně už to bude trošičku delší. Si myslím. No, nevím, já se vždycky zapomenu dívat na čas, takže já to netuším. Tak pojď, kácej, kámo, kácej, kácej. Bum. Tady to ještě usekni. Jak se na to tak dívám, tak to je docela dost tlustá čára, takže ubude fakt hodně dřeva, jak to rozsekneš. Jo, chápu, asi úplně tak nikomu nepřijde, ale... Ale i tak toho dřeva ubude celkem dost. Minimálně nějaký centík toho dřeva ubude. Takže vemte si, že když useknete 10x něco na tom, tak nemáte skoro nic z toho stromu, že jo. Ne, tak máte minus 10 cm, ale i to se počítá, bohužel. Takže vždycky snažím sekat co nejníž. To nejníž to jde teda. To dřevo a... Ať to mám co nejvíc. Zkusíme to tam šoupnout celá. Možná, že se to rozpadne. Já se to zatím nechce vůbec porcovat. Pojď zajď tam. Ještě tohle z toho bychom mohli seknout. Bum. Teď už. Cože? Se to snažím vždycky co nejméně sekat. A dobrý. Teď to ještě vytáhnu. To tam ať. Tak, chtěl do toho stačí jednou seknout a už to tam proleze. Ne, já to tak nerad dělám. A ono už to stejně bylo naseklý. No, ale i tak to je jedno. Jakákoliv malá část dřeva jsou peníze, ještě jako... se prostě nezmění. Co nejníž, jo. Tak to nízko, ty kraso. Se nám povedlo hodně nízko. Tak jo, 117 asi.
Many a máme to. A máme káru konečně. Ani nemáte tušení, jak moc rád jsem, že už tady tohle to skončí. Nedělám si srandu. Jo, by the way, ještě jsem se zapomněl na začátku videa mluvit za to, že dlouho nevyšlo video. Buď jsem u sebe neměl počítač, nebo se mi nechtělo, ne, chtělo, ale prostě jsem na to nějak neměl čas teďkom. Takže se omlouvám velmi moc. Nebo když už jsem na něco natáčel, tak se to nepovedlo. A ještě jsem si musel vyaktualizovat Nandikem, než já jsem na to, co přišel, tak plynulo půl roku. Dělal si srandu. Tak to s tím taky trochu souviselo, no. Dobře jsem od... Tak jo, to tam. Krásu to bylo dost. Tak ještě jedno dřív, no jedno ne, ale takové dva přibližně takové dřeva. A máme na káru. Možná i tohle bude stačit. Ne, to nám přidalo jenom nějaké čtyři takty krásy, co ještě strom. Co to máš? Kámo, zavez mě nějakému stromu. Oh, ten je velký. A tady už máme nějaké jaj nasekané. Tak nádhera, přímo. Díky, kámo. Já si ho půjčím. Takže tenhle, jo. Ten velký úplně nepotřebuju. No i když ty krása, taky by se hodil. Ještě seknem tam ten velký a... Koupíme káru a jdem na to. A můžem končit. Co? Stejně už to bude další. Yes. To nám stačilo úplně bohatě. Tak jo, ještě jdeme ten velký setnout. Koupíme si káru a jdeme na to. Zhodíme mu ho. My si nevšimli, já tady jenom... Já jsem tady na procházce. Já si tady ten stromek prolížím, nějak ubývá, ne? Trošku, krása. Kdo ho asi seká ze zadu? Z druhé strany. No tak jako, jak spadne, tak se ho půjčím, ne? Proč bych ne? Proč ne, ty krása? Ohu. Tak to je fakt velký strom. To je mega velký strom. Ty krása. Sakra strome. Sakra. To je fakt sakra velký strom. Já ho budu muset ještě tady seknout. A na něm musím vylíst. Takže jdeme to pokácet hezky. Sekej. A teď to. Vezmu ten větší. Já mám v
plánu celý ten strom, jako, ale... Pokud nám to někdo nečmajne, samozřejmě. Dělej. Tak celý asi nevezmeme, ale... Tady tohle to... Větší část, podle mě, jo. Taky dělej. Pořádně do toho sekni. Dobrý. Tady ten odhodíme. Běž pryč, kámo. A tebe berem. Ty krása, to mi neříkej. To je tak velký strom, že já ho prostě neodtáhnu. Máme tohle. Ne, já to kašlu, prostě beru tady tohle jenom. To je fakt velký. Hrozně moc. Bože, vezmu tu kláru, tady tuhle. Jsem spokojený s tlustou kládou, tak to je něco fakt špatně. To fakt zase byl velký strom. Jsme si moc rohu flici krasa. Tak jo, kolik toho dostaneme? Ty krása! Jsme fakt dostali mega moc peněz. Ach jo, ach jo, ach jo, ach jo. Tak jo, koupíme si káru. To je 400. Tak jo. To má, jde sem. Tak. Jak find something, to je vedle tebe. Ta kára je vedle tebe. Bože, Tome, ty jsi šlepej. Hej. Hej. Jo, chci tu káru. Tak jo, no, jak děkuju. Víš, jak jsem tady musel makat, kámo. Ti dám děkuju. My to někde musíme položit k nám, co? Back into box. No, moment, jak koupím nějakou pozemek. Sakra. No. Já nevím, jak koupím pozemek. Prčic. Tam asi co? Jo, v tom Land Store. Já to opnu. Co mi s tím jde líp? Tak a jdeme. Budu si s tím jo, položíme to na zeď. Krása. Tak, položíme to tady na zeď. Hezky. Tečko. Tak, easy peasy. Pojď, půjdeš na zeď. Jo, dobře, mám to. Zpátky zablhne. Jo, chcu. Let's take a look around. OK. To stojí stovko. Oh, můj bože. Jo. Je to fakt má. Já jsem to koupil. What? Ne. Sakra. Tam to je moje kára. Šáhneš na něj po tobě. Tak jo, jdem setnout pár stromků.
na to nebude stačit. To je můj strom! Všecko vykradla, to je hruza. Wow, já jsem to seknul na jedno to. Jo, omlouvám se, že jsem mlčil, já jsem se hrozně soustředil. Ani nevím na co. Hej, on to chce čohrnout. What? Já mu bagnu káru. To je moje. Nej, jako kdyby toho neměl moc. Jako kdyby těch svých věcí neměl dost. Sakra, kámo, to je moje kára. A já ti ji nedám. Nikdy. Tak. Koupíme si tohle, to spavneme si káru. A končíme. OK. Tak jo, počkej, někde, kde to je blízko tomu shopu. Co to se... Tady to vážně blízko shopu není. Tady to je zase pěkné, krásno. Ale má blbé stromy. Ne, hlavně podle stromu bych to bral. To se nás stejně bude ptát potom, ale... Bych to bral u těch akac... U těch... No, přesně... No tady, jo, tady bych to bral. Přesně tady. Počkej. Jo, pojďte, to těch snorovinok chtěla, dík. Tak jo, teďko mu to najít. Tak jdem, pojď autíčko. Tak jo, jsme happy, můžeme jít. Pojď autíčko, jdeme. Jupi, jump, takhle. Jump, budeme skákat. Je, tam to je moje už, konečně. Konečně nějaký pozemek. Ty krásu, máme pozemek. Jupi, máme pozemek. Ečko, já jí to nechcu. Jo, já jí můžu potom prodat, jasně, chápu. Tak ještě jí můžeme prodat. Aha, kde mám káru? Já jsem se lek. Fujky, hnujky, mujky. Ej, to se tak hrozně blbě umístuje. Hej. Jo, ečkem to položím. Ne, my máme hnědou. Proč máme hnědou káru? Nemám nic proti hnědé samozřejmě, ale jakože proti máme hnědou. Pro jak kus hovínka. Tak, ale aspoň, že ji máme. Jsi kráso, na barvě nezáleží. Je to krásná kára, ty krása. Tak jo, jdem to všecko prodat. Všecko, co najdem na zemi. A jde se. Jdem. Upi.
Ještě tuhle bychom mohli, co? To je luxusní. To nemusím brát tu kladu nikdy po jednom, to jich prostě vezmu plný kofer. Wow, to je úžasný. A jedem. Jupi, wuhu. Tak, tady tohle ještě seknem. Co nejníž. Jako vždy, co nejníž, tak spadlo to. No, ono to nespadlo, ale dejme tomu, že to spadlo, protože jsme to pokáceli a spadlo to, takže tak. Chtělo by to přivést potom, ale tak já už se zabývám něčím, co nám teď úplně k ničemu, hlavně, že máme tohle. A hlavně to je hrozně drahé, ty přívěsy. Jsme na začátku, ne na konci, dobře. Jo, to je asi kořen, co? Sakra. Já bych si měl fakt tohle sklidnit tady s tím už přemýšlením nad vozíkama a takhle, co jsme si koupili káru, ty kráso. A ještě si chci koupit pilu. Ne, to je fakt už poslední, co v tomhle videu uděláme. Koupíme si káru pilu a fakt už to je to poslední, co v tomhle videu uděláme. Protože jinak bychom, já bych tady byl schopný strávit ještě 2 hodiny. Pak by mě to přestalo bavit a zítra by jsem to natočil. Takže fakt. Když jde o Lumber Tycoon, tak se neznám, ty kráso, tak se neznám. Ještě to neprojelo, jo? Tak moment, já to tam strčím a projedu to. Jo, kde se to prodalo? Ty krásu, za kolik money? To se vyplatí kupovat si pozemky. Ty kráso. Zajedem tam dovnitř. Autem. Hračina, já bych ho byl schopný bagnout. A to ani nepotřebuju. Já jsem tady fakt zajel. What is this? Dobře. Nechápu upřímně. Kolik stojí ten nejlepší seker? 2040! Moment, já mám přesně na tuhle tu druhou nejlepší. Teď uvažuji mezi pilu. Jo, pilu koupíme. Že bychom se ještě dneska vtělali na tu druhou nejlepší sekeru, co se dá koupit. A, kde to je? Sakra. Sorry, bonnul jsem vám pilu jednu. Znám, že to nic nebude stát. Hej. Ta krabice je ale obří. Jo, chci to koupit. Tak, yes. No, díky. Konečně můžu vypadnout. Tady jsem tak hrozně rád v tomhle obchodě. A na dýot zkouším a koupím si tu druhou nejlepší sekirku. Já jsem fakt, ale... Já když myslím poslední věc, co uděláme, tak myslím asi 100 věcí ještě. To je hrůza se mnou. Musíme pěkně zaparkovat. Tak, nádhera, otevřeme to, moment, není to nějak velký? Tím to otočíme. Cčko. Tak super, pohodka, hlavně už to polož někde. Jo, super, tady tu na to vyleze.
přidáme syna. Chci co nejtlustší. Já takhle to stačí, jdem to testovat. Tak jo, vezmeme tenhle ten strom, jo? Ne, já chci ruční brzdu. Sakra. Proč to není ručka? Tak dobrý, spadlo to. Takže spadlo nám to. Co znamená, že my to teď vezmeme, naložíme, sedneme a jedeme. Naporcujeme a jedeme. Takže my to nevíme. Naporcujeme, naložíme, sedneme a jedeme. Tak, to jsem chtěl říct přesně. Tak moment, naložíme to tam nějak pěkně. Další důvod, proč chci vozík. Mám co kam dát. A ten vozík na něj zvětší, jak ta korba vzadu, nebo jak co to je. Ale jakože aspoň to budu mít přes co dát, jakože se to tam položím, chápete mě? Když se to opře. A nemělo by to spadnout. Jo, já už to mám naporcovaný. Je to tak malá díra. Sakra, hoši. Co to je? Proč to je tak malý? Kráso. Uvažuji, že bych Lambert Tycoon natáčel nějakým hostem. Třeba jeden díl aspoň. Nejsem sám úplně osamocený, chápete mě. Jo, je to taková malá potvora, ale je tlustá. Takže objem je úplně stejný toho dřeva, což je dobře. Dívejte se, tady z tohohle bude fakt to takový úplně mini. Mini, no, dívejte se na to. To je skoro stejně velký. To je jedno, ale je to hustý hlavně. To je to, chápete? Tak, dobrý. Vodka. Op. Jsem nějaký flash nebo něco. Ježiš, já jsem úplně zapomněl mluvit. Ježiš, já se omlouvám. Já se na to tak hrozně soustředím, že zapomínám mluvit normálně. Sakra, tím bych měl přestat s tím mojím soustředěním. Když se soustředil na něco jiného. Ne, tak to potáhneme takhle. Taky dobré. Takhle se toho autora taky využít.
A samozřejmě za opracovaný dostaneme více peněz, co jinak bychom si tu pilulku samozřejmě nekupovali. Takže k čemu by nám byla pila, kdyby nám nevydělávala víc peněz? Možná to vypadá líp, ale možná by to vypadalo líp, ale to tak všechno. Na vzhled nedbáme, hlavně, že nám to dá víc peněz. Tak. Takhle se pracuje. Jasný. Dokonce to má mít každý dřevorubec. Na vzhled dřeva nedbáš. Nedbej, ale když za to dostaneš víc peněz, tak to ber. To ber ani neváhej, kamaráde. To by byla největší chyba v celém tvém životě. Toto je dřevorubecké pravidlo, které jsem právě teď vymyslel. Nevím, jestli doopravdy existuje, ale tohle bude hrozně dlouhý. Ty kráso. Se omlouvám. Pochybuju, že se na to podíváte na celý video. Protože to já ani jako budu kontrolovat, tak se na snad nepodívám na celý ten krás. Bože, to bych tady strávil, to bych tady byl do večera. Oh no. Ej, to se tam nevleze. Ta Klára se tam vážně nevleze. Debilní Klára. Snaží mě. Tak jo, já to otočím. Odlovat. Tak dobrý, strčíme to tam. Ne, já to kašlu, já to prostě potáhnu vedle sebe. To jdu naložit. Tak. A šoupnem to tam do toho potom. Tady tohle velké. Ta největší pila udělá samozřejmě může pokácet ty největší kusy dřeva, takže teda pořezat. Nejlepší asi se vyplatí plavový dřevo. Ty kráso. A ne, já to kašlu tady tohle. No ale protože už máme tuhle káru, tak se na to příště můžeme podívat. Příště bude fakt až zítra. Já se na to nesmírně těším, ale ale prostě nemůžu celou hru zahrát v jednom videu. Zapete. No můžu, ale kdo by to dělal? Já vás musím trochu napínat, ať se těšíte, chápete? Já mám větší sledovanost. Ne, dělám si srandu samozřejmě. Jenom proto to nedělám, dělám to proto, aby je neseděl celý den u počítače. Takže bychom měli, jdeme k nám na pozemek. Ne, my jsme chtěli ještě tu sekirku koupit. Samozřejmě, málo jsem zapomněl, vidíte to? Tak jo. Já chci to. Jdi to sem. Rozbalíme, zebereme. Testujeme to, nebo na... Hej, už padni. Jo, otestujeme to. Ale už to nebudeme prodávat ani nic. Jenom sekneme tady tenhle strom. Na tři, ty kráso. Tak třeba si to nech, ten strom. Jo, jdeme. Jdeme se rozloučit, zaparkuju pořádně. Hezky zaparkuju, tak. Tak jo, jdeme tady. Takže já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte dát like, popřípadě odběr a já se na vás budu těšit zase příště a čus.